jdeme být. Z Dudu zámku, 20 turů a zase vracím tu ruku zpátky, MP na obliči, bum. A teď to levou nohou jdu dozadu a hážu ho zase. Ne. Teď se blíží zkoušky. Bum. A když se vytáčí zpátky, doloupím zase na obliče. Bum. To je ono, ano. Znáš se, aby ta ruka byla vždycky pokrčená mírně. Jo. A dolů. To je ono. Dobrý. Jo. Bum. Tu chvíli on se přesmolí. Já si ho chytnu do té technici. Přitáhnu si ho. A pomaličku klikám na pravý. A mám ho ještě tu nohu. Trošku v hlavě. Vidíte? Bít. Jedna fáze. Dám hlas. Trčím tam hlas. To je ono. Musíš být ale pevný v tom postupu. Ne, cvičme spolu. To je ono. Bacha, bacha, bacha tam. Dobrý. Dám tam hlavu, vytočím oběma rukama, chytnu, trošku mu zatočím tu ruku, dám mu za žebra, chytnu, dám úder, dám úder. Úder. Jo, bacha na to nedělí. Úder, do té jamky si to dej. Tak, to je ono. To je ono. Úder do žeber. Tak, dej si to do jamky, touto rukou si to přidrž a touto úder na obličej. Super. To je ono? Ano, ano, super. Výborně. Tady u toho chytám tu jeho ruku. Tady si chráním obličej před jeho kolenama, odbíhám, dostám do techniky podmetu. Hodím. Tam. Běž za něho, běž za něho.